Postelera, no stanu zcela jiný, poslušný a hodný, ani trochu líný, přestanu taky lhát a odmlouvat. Vzdělávání je tou nejdůležitější devizou, se kterou vstupujeme do produktivního věku. Zážitky a vzdělání jsou věci, o které nikdy nepřijdeme. Toho si jsou dobře vědomi v Hovoranech a proto se rozhodli investovat spoustu energie do modernizace základní školy. Pro obec je škola na prvním místě, když to vezmu celkově. A to, že můžeme tady vybudovat, nebo s pomocí dotace vybudovat další moderní ať už teda novou třídu nebo jakékoliv nová zařízení, tak za to jsme moc rádi a snažíme se o to, aby ty děti měly vzhledem k tomu, jaké jsou technologie a všechno, tak aby se učili opravdu od moderních věcí. Co pro školu znamená tak moderní učebna? Úplně něco nového, nové metody a formy výuky, opuštění budovy, kdy vlastně děti se můžou učit v prostředí, v přírodě, na zahradě a prostě není to jenom to, že sedí v lavicích, budově, kde prostě to prostředí je úplně jiné. Jak bylo těžké tento projekt realizovat? Těžké to bylo dost, protože samozřejmě sehnat na to peníze není tak jednoduché. My jsme získali vlastně dotaci, díky které jsme vlastně tuto budovu mohli postavit. Bylo to s dotací přes Masku Kyjov ve spolupráci s IROPem z Jihomoravského kraje a firma Eduvision, která vyhrála vlastně výběrové řízení, tak tuto stavbu postavila. Tento projekt je založený na třech částech. Jedna část je venkovní učebna, která obsahuje spoustu takových prvků, které jsou nestandardní. Máme tady třeba zasunovací pódium, které mění plochu pro pohybové aktivity. Máme speciální mechanicko-magnetické uchycení lavic. Celá ta učebna je postavená ze dřeva v kombinaci s recyklovanými materiály, jako je Packwall. A snažíme se, aby ta učebna byla energeticky soběstačná. Obsahuje třeba vyvýšené květináče, máme tam kalifornské žížaly, máme tam zachycování dešťové vody a spoustu dalších prvků k tomu, aby ty děti se vedly k té udržitelnosti. Druhá část je webová platforma. Všechny učebny jsou přes internet propojeny, to znamená děti z České republiky se domlouvají na projektech s lidmi z National Geographic, který se zapojil vlastně do toho projektu. Budeme stavět učebnu ve Finsku. Jde nám o to, aby ty děti už na základní škole pracovaly ve skupinách, na projektech, v angličtině a aby se už na té základní škole snažili do povědomí dostat vlastně to, co se ve světě učí, jak se učí. A objevuje se nám třeba krásný teď fenomén, kdy učitelé přichází s tím, že by chtěli sdílené hodiny. To znamená, když se učí angličtina, máme dohodu, že v Londýně, kde budeme stavět venkovní učebnu, se děti propojí do hodiny angličtiny v Londýně. Takže toto je vlastně cíl. Třetí skupina je pak práce s učiteli. Všechny pomůcky, které tady jsou, tak učitelé v každé učebně dostávají školení a pravidelně každou půl roku dostávají informace, jaké další pokusy můžou dělat vlastně s těmi pomůckami. Tato slova potěšila nejednoho učitele a žáka, protože využití učebny je opravdu všestranné. Jak bude učebna využita, nám prozradila paní ředitelka. Primárně určena pro přírodovědné předměty. Budou se tam vlastně střídat žáci i učitelé podle rozpisu, jak se napíší, jaký mají zájem. Bude sloužit také vlastně pro školní družinu, která odpoledne vlastně chodí ven, aby byla co nejvíce na vzduchu. Takže i děti se tam mohou vlastně učit novým technologiím, pozorovat tu přírodu a také pro naši mateřskou školu. Bude tato učebna využívána i pro občany Hovoran? Přemýšlíme o tom, samozřejmě první se to musí zajet ve vyučování, takže pro žáky, učitele a tak dále, ale chtěli bychom určitě i do budoucna to nabídnout třeba pro různé semináře, i pro třeba zastupitelstvo obce si to můžeme někdy udělat, takže do budoucna určitě. Využití učební je opravdu všestranné a je plné nejmodernějších technologií sloužících zážitkovému vzdělávání. Žáci mohou například během vyučování zjistit, jakou rychlost má vítr, který teď vane venku, a hned si to jít ověřit pocitově. Zjistit pomocí termokamery okolní teplotu a spoustu dalšího. Ale o jedné speciální nám pověděl sám autor. My chceme, aby ta učebna měla co nejvíce přidaných hodnot. Takže kromě
různých chytrých věcí, které tady v té učebně máme, jak se jmenoval ten schod. Máme světla, která jsou biodynamická, to znamená přesně kopírují venkovní světlo a ty děti nejsou unavené. Teď jsme přemýšleli, že bychom ještě zkusili zvládnout takovou tu atmosféru a napadla nás právě vůně. Proto jsme se dohodli s Marikou Sukou a i teď s Taťánou Kuchařovou na tom, že bychom udělali vůni, která by povzbuzovala děti v myšlení, aby je udržovala pořád v takové jako bdělosti, aby nebyly unavené a aby to prostě vonilo a ty děti, když opustí tu učebnu, aby si pamatovali i v dospělosti, jak ta učebna vonila. Proč je důležité propojovat školy nebo celebrity nebo další lidé, kteří se potom spojí s touto hovoranskou školou? Začnu od konce, ty celebrity, je to kvůli PR, je to kvůli tomu, že my nechceme, aby když nějaký ředitel uslyší venkovní učebna, si myslel, že to je jenom nějaký altán, jo? Chceme, aby nám ty celebrity, které ale opravdu vybíráme tak, aby mělo smysl s nima spolupracovat, tak aby nám pomáhali šířit mezi ty mladé lidi pomocí Instagramu, TikToku a dalších sociálních sítí povědomí o té učebně. Ten svět se strašně zmenšil, všechno se zrychlilo a když už děti na základní škole se naučí komunikovat a spolupracovat s týmy dětí po celém světě, to se jim do života jednoznačně hodí. Zároveň je tam takové moje přání, aby ty děti tady v České republice třeba, když vidí, že si pustí vodu z kohoutku a ta voda vždycky poteče, jo, tak aby když se propojí třeba do toho Maroka nebo do těch odloučených oblastí v té Kolumbii, kde ty děti půl dne stráví tím, že opravdu nosí vodu, aby tu vodu měli, aby si uvědomili, jak se prostě mají dobře a aby je to trošku vedlo k té motivaci a k tomu přemýšlení. A jsem velmi rád, že Taťána souhlasila s tou spoluprací ohledně environmentu, ohledně SDGs, protože chceme, aby ty učebny zároveň sloužily k tomu, že ty děti si více uvědomí, že je zapotřebí tu udržitelnost opravdu se o to starat, že ta planeta prostě není zdarma a když to vyčerpáte ty zdroje, tak další už prostě tady nebudou. Jako. Je to vaše dítě, co byste mu popřál do budoucna? Je to moje dítě, to je pravda. A já bych popřál, aby se tam děti učili rádi, aby tam učitelé rádi učili a aby ty děti to vedlo k tomu, že je to bude bavit a že budou přemýšlet. Jo? Aby to učení bylo hrou, aby měli snahu a motivovali se navzájem k tomu, aby se tady vzdělávali a třeba tady někdo opravdu něco vymyslí, proto se to jmenuje Archimedes. Je to o tom, že někdo něco může objevit